Dobrý den, právě se nacházíme v širším centru města Hradce Králové, ulice Gočárova třída. Jmenuji se Michal Drozdov a rád bych vám dnes ukázal byt o dispozici 3+KK. Byt prošel před 7 lety nákladnou rekonstrukcí, při které byla provedena i změna dispozice z původní 3+1 na moderní 3+KK. Ohřev vody zajišťuje moderní boiler a teplo je řešeno dálkovým rozvodem z Opatovické elektrárny. V bytě je spoustu úložních prostor a velký balkón s markízou. V domě je i menší výtah, takže se schodu bát nemusíte. V suterénu domu jsou dva sklepy. Přímo za domem se nachází i dětské hřiště. Parkovat se dá přímo u domu. V okolí domu najdeme také základní a mateřskou školu, park, obchodní dům Aupark a také lékaře. Bytová jednotka je tak ideální pro rodinu s dětmi v samotném centru Hradce Králové. Tak brzy na viděnou, budu se na vás těšit na osobní prohlídce.